Já se ještě propití. Tak jo. Ne, můj palec, já se kopu do palce. To bolí. Můj palec. Hallo Freunde, ich willkommen Sie in einer Bettwurst. Heute, ich habe hier ein Reiter. Ne, já si dělám srandu. Čus, se dělám s tomu další videa, takže tady mám další Bettwursy, jsem to dneska s Reiterem. Zdarek, zdarek. A jako jsem prostě, jako jsme prostě na německém serveru GoBHD, jak už můžete vědět, tak prostě jsem to chtěl zkusit říct v němčině. A samozřejmě se mi to nepovedlo, no, tak jako jsem, nejsem němčinář. Co pak? Už já už myslím, že nás útočej. Jo, myslel jsem si, že jak jsem byl v té vodě, jak jsem viděl jakože modrý Nick. Tvůj, tak jsem myslel jakože. No, my jsme momentálně modrý? Ne, zelený. Jo, pravda. Tak já jdu zkusit schválně hned nahoru trošičku zabednit tu naší postel, protože je to takový jakože šílený. Hej, ahoj. Já tuhle z tu mapu ani nehrám. Já taky ne, tohle je mapa pro dva, takže bychom se takhle nějak na to napojili dva, takže snad to dneska vyhrajeme, nebo aspoň neprohrajeme hned jako první, jo, prosím vás. No. jsme na to docela šikovní, jo. To je, ale prostě nikdy se mi nepovedlo takhle jakože napojit takhle na takovouhle mapu, jakože bych tady hrál ve dvou. Tak, já jsem to takhle jako se spoda udělal, tak. Ještě tady, tak. No, aspoň něco jako ze začátku, no. Oh. Jakože, no, nevím, no. Tak, já si vezmu teda nějaký armor, že bys mohl třeba hodit, já nevím. A jakože ten německý úvod, to jako to prostě ne, to nechceš. Já nevím, kde se teď spodnou irony, to by mě se zajímalo, protože s tím žádný teda nevidím. Já nevím, všichni už jsou na středu, jak ty koukám a trošku tam válčí. Jo, no. Já se kouknu třeba sem. Hej, tady vzadu, hej, co to je? Builder, Denis Janke, Builder Ranger FX, a tady já jsem čekal, že se tady budu spawnovat irony a nic. Kaš? To je jako zezadu, no. Zezadu? Tak. Aha, to jsou jenom ty, co zastavili, no. No. A prosím, Iron. Řekni mi, mají ho nebo ne všichni? Já vůbec netuším, já nevím, počkej. Co to tam? Ne, to ne. Dáme! Na těch, ježišmarja, na tamhle tom přece, no jo. Já jsem úplně blbej. Jo, to je nějaký balón, jo. Na balónech, no. Tak já jdu na balón. Já mám asi ještě tak a půl. Tak já se zkusím postavit tak do středu. Jo, OK. No, jo. Aha. já jsem nedržel shift. Já jsem zrovna říkal dneska, že už jsem se v tom trošičku zlepšil, už tolik nepadám. Já doufám, že dneska nebudu jediný, kdo bude padat, jo, a vypadá to, že asi nebudu. Nesměj se mi. Ne! Kdo po mě stří? Na, nic takovýho. Já je žlutý jsou mrtví. Už se lekl, tyjo, že to bylo u nás. Na, jen tak dál, zatím nic. Hop. Já jenom se kouknu na svět a vidím, jak tam padají ty lidi prostě dolů. Jo, koukám taky úplně, já tady stavím, že jo? Oh, nice. Kolik máš ironu? 7, hej, už to jde do mě, už to jde do mě, pojď sem. 24 ironu! Oh. Jdeme tam, já jdu zpátky a trošku se vybavím a to mi taky něco seberu. Tak jo. Tak, prosím, kde mám tady villagera? Ahoj, kámo! Tak, nějaký ten meč. Škoda, že nemůžeme mít ještě ten Eisenschwecht, no nevadí. Tam zase někdo letí, tyjo. Za chvilku budu jeden z nich. Myslíš? No, protože už jsem jakože blízko u středu. Tak, takhle. A mám pro tebe... Pojď sem. Nebo takhle, nedávej to tam, já ti přinesu věci. Takhle. Ještě nějaký krumpáč bych si mohl vzít, kdyby náhodou jsme se třeba dostali jakoby na střed. Kdyby náhodou. Dostali jsme se náhodou někam jinam. Tak, jo, aha, jsi tady. Já jsem to radši nedostavil, protože už by nás běželi, už to vidím. Tak, a jdeme. Oh, děkuji. Tak, já si dám takhle bloky, si dám ještě tady. Ještě bych si mohl vzít nějaký jídlo, že jo? Ne. Mhm. No, já mám stejky. Asi hodím taky, asi stejky, no. To asi nejlepší. Ne? Tak, takhle. Že se najím.
Já nevím proč, ale v tom, s těma shaderama teďko tady to vypadalo, jakože máš na sobě žlutý armor. To bych si do sebe, ne? Taký, ne, nejsi se mnou. Tak, pozor, pozor. No, dobrý, dobrý, někdo tam s tyčkou koukal, jakože utočí nějaká holčička s kukadlama. Je, ona to je víla, ona má na zádech křídla. A ona má kolem hlavy ty pampelišky. No, víla a málka. Pozor, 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 pozor. Víla a málka. Ona ti bude chtít od knockbacknout. Amálko. Ahoj. Amálko. Víš pryč. No počkej, tak já to vezmu druhou stranou a ty to když tak potom tady dodělej, jestli ona půjde za mnou, jo. Hele, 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 bacha, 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 ona bude chtít skočit, já to vidím. Tak skoč. Hele, hele. Pozor. Si půjdem tam na ní. Bacha. Já, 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 nice. Jo, nice. Berty goldy, berty goldy. Pozor, červený, červený, červený. Uši. Jo, mám ho. Nice, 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 nice. Wow. Já jim tady zastavím cestu těm modrým. Okej, okay, okej. Okay. A já se podívám, odkud ještě půjdou. Tamhle jsou červený, ty tady ještě mají, takže já jim to tady zničím. Hele, modrý jdou. Tak já budu tady hlídat ty modrý zatím. Červený tady chce jít. Ahoj, kámo. Ježiši, umři. Jo, hej, kamarád tady to nedává. Dobrý, nice. Mám jí za tebou. On se tady staví, ta víla Amálka. Jo, ona se staví nahoru, já za ní nepůjdu, já ani kašlu. Amálka se staví. Počkej, kde jsi ty teďka? Jo, tady, OK. Počkej. Jak jsi to chtěl zničit? Jo, víla Amálko. Tak, dobrý. My hrajeme jak dobře. No ne, asi úplně, dneska si to dáváme, nice. Kolik máš goldů? Pět. Já mám 8, my jsme se mohli už zajít pro nějaký ten Eisenschwecht. No tak můžeme jako. Protože, jo, pozor, ty červený. No, trošku se jako tady vyskakujou na nás hošani. Hošani! Pozor, oni budou chtít bouchnout, pozor. On má ironovej meč. Ježišimaria, ne. Vendali. Jo! Nice. Já počkej, jim to zničím, jim to zničím. Amálka! Amálka! Umři! Ty tvoje křídla tě zabíme. Už nikam neodletíš. Hej, tak já mám 10 goldů, tak bychom asi mohli jít zpátky, co ty na to? Jo, já mám 8. Tak a mohli bychom si tady postavit potom nějaký obranej val. Hele, já už běžím. Okej, okay, tak já to tady poničím tu cestu, aby se k nám nikdo nemohl dostat. Aspoň ze začátku. Pozor, víla Amálka už za náma běž. Tak jo. Co to? What the fuck? Oh! Já už jsem si myslel, že padám. Protože najednou se jsem tam nehorázně bugnul. A já říkám, co to sakra je? Normálně já jsem letěl, já jsem byl normálně nad vzduchem a prostě jsem tam najednou letěl. A říkám, co se to sakra děje? Oh, já už jsem dělal prostě... Já si doufám zase teleportoval. Ne, doufám, že ne. Tak, mám Eisenschwecht. Nice. A možná bychom měli koupit nějaký ty endstony, naházet je tam nahoru. Protože mám takový blbej dojem, že za chvilku za náma možná zajdou. Já tady vezmu co? Ty. Tak. A by the way, tady pro tebe kytičku. Na. O, díky. Květina jenom pro tebe. Tak, já jsem smutný, hej, já mám těch bronzů nějak moc. Ale překvapivě pořád žijeme jako, ještě nám nezničil naší postel. Hlavně ještě jsme nezemřeli, což je taky docela zvláštní. Mhm. No, já jsem vlastně spadl, ale to pšt. No, dobře. Počkej, ty jsi vlastně nespadl, tyjo. Já jsem ještě ani nespadl. Pozor na to! Já tomu nemůžu uvěřit normálně. Ty jsi trénoval, tyjo. Ne, jak jsi liveoval, víš, jak ty. Já jsem od těch liveů jsem to nehrál, tyjo. Tak, já to tady trošičku podičím, teda. Podičím, že jo. Hele, já přinesu irony, jo, nějaký. Okej. My jsme náhodou zemřeli. Radši půjdu. Mám jich 31. Zatím k nám nikdo dejde, což je nice. Mm-hmm. Já to tady zničím a udělám z toho takovou end pevnost. Já ani nevím, z jaký strany hodně lidí tady odsud jakoby útočí, že vím třeba na co to je, na čajně? Tam chodí všichni jakoby předem, že jo? Mhm. Ale tady vůbec nevím, že já tu mapu hru ještě od začátku, nebo trošku jako poprvé, že jo? Ty taky, jinak, že? Jinak ta mapa, jo, taky hraju poprvé, jinak se jmenuje Fantasy, tato mapa, myslím. No, úplně víla a málka na to, ty. Tak, já tohle teda zničím ještě, pod tím, kdyby náhodou. Protože když si půjdou teda ze spoda, tak aby těch endů bylo co nejvíc. Mhm. Mohli bychom tam dát prostě ještě nějaký asi ty čestky. A nebo kolik máš ironů, že bychom tam hodili nějaký iron bloky? 30. Tak 3.
Co? Ne. Co? Já koupil 36. Ne! Ne, to ne, ne, ne. Bože, ježiši. Tak ty česky dáme nahoru. Tady už pocem. Hoď mi dvě. Nebo hoď do ty česky dvě. Já ti tam dám půlku. 12, no Kriste, pane. Bože, k čemu to? Tak počkej, tak já ještě zaběhnu pro nějaký. Myslím irony, ne čestky. Já bych si myslel. Tak, já to tady tak nějak Ne, dobře. Jsem to chtěl zastavět nějak, dobře. Tak, takhle. Ne, čestka. Ještě, ne. A tady mi to přijde, jakože by oni potom třeba chtěli jít tudy. Já už jsem si myslel, že tady někdo od nás, od nich teda. Jinak mám teda 10 ironů teď. Jo, nice. A já teda ještě tady vykopu ten endstone a hodím tam tu českou, protože nevím, co s tou českou mám sakra dělat. Jo, počka, vlá tam je, no tak já to tam nemůžu strčit, no. Oh, je. Co bys tam chtěl strkat? No čestku, neboj se, nic jinýho. Okej. Tak, tady to ještě vystoupám nahoru. Jsem teda nahoře, super. A endstone, to tady, zaházím to tady, kdyby náhodou. Já jsem to ještě nějak ozdobil. Já mám prostě takový tušák, že to dneska vyhrajem, tyjo. Ale nech si to zakřiknout. Neměl jsi to říkat teď, teď určitě prohrajem. Ne, nesmíme. Tak, čestka sem. Já tam střílím do středu nějak. OK. Asi ho ale netrefím, toho týpka, on běží moc rychle. Tak, nice. Tak, já si koupím taky Lukenzí. Ooooooo, netrefil jsem. On je moc jo. Aha, nice, to mi ještě vyzbíde jeden gold na ten, na krumpáč. Kolik stojí goldu ta enderperla, to by se nám hodila potom. Já se podívám. Červený. OK, nice, uf. Nice, to se lehž úplně nás, že by sem najednou vlezli, ale to bych se docela divil. Tak, enderperla 13 goldu, to je docela dost. Mhm. Hele, takže červený jsou mrtvý, modrý a zelený, už jenom my, tak jdem po modrých možná. Nebo já, počkej, já bych možná ještě neutočil. Oni se teďko tam pobijou. A zůstanou jenom modrý. No, počkej, já jsem teďka postavil tady cestu. A já jsem teďko docela jakože... polovinu healthu mám, takhle no. No, já bych nerad umřel jakože s tím lukem. Já si tady postavím jakože takovej val, abych kdyby náhodou, abych jako chtěl spadnout. Znáš mě? Mhm. Ne, jo, ne. Obranej val, prosím. Odkud střílí? Já nevím, ne! Červenej! To si děláš srandu! Kde je? Oh, tamhle. Pozor, se zvoráde! Pozor. Tak spadni! Jo, ne, ještě! Jo! Já jsem ho, ne? Nice! Ještě tam je jeden, koukám, úplně tam byl úplně na konci. A jde teďko, ne. Nejde? Staví si tam nějaký kraviny, si tam staví. A jeden potom modrý tamhle na spawnu. Dva jsou na spawnu. Hele, modrý bychom možná dali, možná bys ho dal i ty, protože tam je jenom sám. A ten druhý nemá nic, ale ten druhý jde k nám. Myslím, že teda aspoň to vypadá. Jako modrý? Jo, modrý jde k nám. Jakoby ze strany, jestli to vidíš. Jo, vidím. Zkus ho se střelit nějak. To tam asi nedostřelíš, co? Tak počkej, já si jdu pro irony a tomu teda takhle nenecháme. Vlítneme na modrý. Tak jo, já jdu zpátky. Radši, známe se. 19 ironů, to stačí snad. Vidíš, jak tam jde úplně z té strany. Jo no. A tak my to máme docela pěkně opevněný, to ti musím říct, jo. No jako líbí se mi to i designové, víš. A ne, nejdu tím, že bych se třeba jakože zlepšoval ve stavění. Ne, opravdu ne. Já stavět neumím. Ježiši, teďko nevidím přes ten balón. Čekat, kolik? Jo, jeden červený. A... Tak, ještě si vezmu tady nějaký tohoto. Nice. Zatím, ale fakt to zatím vypadá dobře, ty. Vypadá to dobře. A musím se dát bacha na to červený, jo, víš co? A taky nevinej, prostě půjdem na ty modrý a ona se zatím zničí. No. Tak, ještě potřebuji nějaký jídlo, kdyby se taky hodilo. Tak, stejky. Tak, nice. Oh my god! Co? Trefil, on běžel prostě rychle, já jsem je tak vystřelil dopředu a strefil jsem modrýho, který běžel na střed. Nice, a co tady ten, co tady, jak tady je? Jo, počkej, to on jo, ty jsi střelil. Ne, já jsem se střelil ten, který běžel na střed. Ale počkej, oni tam jsou dva a oni nemají nic na sobě. Ty... Pojď, jdeme. Jdeme, pojď. Jdeme, pojď. Zabijem toho červenýho.
Oni tam jsou, jsou tam dva modrý a jeden modrý je teďka uprostřed a nemá vůbec nic, což je bílá Amálka. Rychle červenej, rychle do něj! On mě odhodil! Jo, mám ho! Jo, aspoň že se zabil. A tam je akorát bílá Amálka, tu musíme zabít a pozor na tu holku, nebo já nevím, jestli to je holka nebo chlapeček. Nějaký boyfriend. Tamhle se zaduje, je tam zelený, já ho vidím. A to bys mohl docela dokonce i sestřelit. Já si koupím knockback tyčku. 10 goldů mám. Nice, nice, nice. Amálko, kde seš? Hej, mám letět na ty modrý. No, já nevím, počkej ještě na mě chvilku. Tak když tak pojď. Kup si to. A půjdeme na ně. Jsme já si koupit aspoň armor rychle. Oni nemají ale nic, pojď. A hlavně za sebou i nič cestu, protože když vlastně tam umřeme, tak se rovnou spomneme tam, že jo? A hlavně, já mám takový dojem, že... Támhle Amálka nahoře, já ji vidím, no! Já ji vidím! Amálka tam na mě čekáš, až my půjdeme na ty modrý, že jo? A... Ona, že by za náma tam skočila, já se zkusím dostat nějak nahoru za ní. Hele, už běžím na střed, jo? Jseš na středu, doufám. Okej, no jsem, no. Já ještě zkusím vylézt za Amálkou. Amálko, pojď sem. To si děláš srandu? Ona mě tam, má nějakou knockback tyčku asi. Dávej bacha, no. No pojď sem. Koukám na tebe. Ano. Hoď pode mě gold, až vyskočím. Teda, ne gold, blok, že jo. Si ještě vezmu jídlo. No, zkus to. Klikám. 3, 2, 1, pojď. Jo, ono to nefukuje. On se to jako objeví a pak zmizí. Ten blok. Tak počkej. Já zkusím na ně běžet. Dáváš to? Jo, mám Amálku a pojďme! Okej, běžím. Jdeme. Tak prostě dává bacha, aby nás neschodila. Jabarab, pojď. Ona spadla. Další holka, běžím. Jo, pojď. Níž to. Jo! Jo! Amálka tam je! Jo! To jsme si nehorázně dali, Nice. Wow, Amálka to schytala, koukejte na ty její křídla. Takej motiv. Dobře. Wow, tak to jsme si fakt nehorázně dali. Takže já doufám, že se vám tato epizoda z Bad Wars líbila. Pokud tě určitě like, určitě se budete na Raidru v kanál. A já se vás těším u dalšího videa. Čus!